Sufír, společnost s ručením omezeným se sídlem v Kunovicích, je firma s dlouholetou tradicí. Zabývá se realizací pozemních, inženýrských, vodohospodářských, ekologických a dopravních staveb. Firma provádí také výstavbu rodinných domů a staveb občanské a průmyslové vybavenosti. Středisko speciálních prací nabízí frézování a řezání živičních a betonových vozovek, jádrové vrtání betonu až do průměru 300 mm, či provádění hydraulických a pneumatických protlaků. Společnost Tufír pronajímá kompletní mechanizaci pro zemní práce, těžbu, nakládku, přepravu, rozprostření a hutnění materiálu. Půjčovně stavební a zahradní mechanizace nalezne zákazník více než 150 strojů a zařízení. Novinkou v nabídce společnosti Tufír je čerpadlo na beton, schopné dopravit za hodinu více než 17 kubických metrů materiálu o zrnitosti až 32 mm na vzdálenost až 100 metrů. Malé rozměry umožňují použití v omezených prostorách a na těžko přístupných místech. Více informací na www.tufir.cz.